Tak prosím vás, dneska vám místo zpráv přečtu tenhle inzerát, protože se mu neodolal. Je to pronájem bytu 2 plus kuchyňský kout 50 metrů, adresa doktora Beneše Sušice, 8900 za měsíc. A teď čtu autentický znění. Nekuřák. To je požadavek na nájem, jo? Na nájemce. Osoba, co nekouří ani venku, ani na balkóně, ani na terase. Nekuřák. Velmi sluný byt 2 plus KK, cca 50 metrů čtverečních, se nachází v prvním patře bytového domu ve velmi klidné a krásné lokalitě u řeky Otavy. Parkování před domem. Nekuřák. Klidný, tichý člověk, co miluje klid a zahrádku, a jen osoba, co nemá existenční problémy a má stálý příjem nebo důchod. To mohl bych ředitel ČEZu. Byt disponuje novou kuchyní se spotřebiči. Nekuřák. Se tam objevuje rytmicky. Samostatná komora pro pračku, ideální pro starší osobu, věk 50 až 65, bez domácích mazlíčků, bez dětí, absolutní zákaz kouření. Takže nekuřák. Dlouhodobý pronájem na dožití. Nekuřák. Měsíční nájem 8900 plus 2500 za energie, to už neplatí, bude to 6. Zálohy, elektřina přechází na nájemníka. Poslední 3 měsíce nájmu předem, vratná kauce 25 000. Využití zahrady, terasy a grilování. Nekuřák. Prosím, cizinci a realitní kanceláře, nevolat. Nekuřák. Děkuji. Jsem to dočet a hned jsem si musel zapálit. To by bylo všechno.